A je fakt, že první investice člověk dělá do sebe, že jako musí se naučit věci. Jo, jako já mám pocit, že ty mladí lidi dneska občas jdou strašně rychle jako po povrchu, jenom vidějí ten úspěch, ale nevidějí tu práci zatím a ty obrovský a chtějí všechno hned. Nebo mám takový jako pocit, že jsme strašně instantní jako společnost v tom, že zamíchám instantní polívku a mám vařeno, jo? Ale takhle to s úspěchem jako není. A s úspěchem v podnikání už vůbec ne. Takže tam člověk fakt musí si jako šáhnout jako trochu, jako že z něj teče pot a dá se to dělat s úsměvem. Já jako chápu, že každý druhý chce být youtuber, protože to je nejsnažší, jako jak si vydělat peníze. Ale jako zeptejte se Kovyho, jo, nebo nějakých dalších takových osobností, které v tom influencerském světě jako jsou ty osobnosti opravdu. Tak zatím jsou roky práce, roky disciplíny, jako roky fakt jako toho, že si dělám věci sám, že se jako ten úspěch sám jako nenarodí. Ale jako finance je dobrý samozřejmě do začátku podnikání mít, ale není to jenom to nejdůležitější, je to ta hromada těch schopností.